V neděli 9. února se zakončil seriál běžeckých závodů v Chebu. Kromě soutěže o nejlepší časy se jednalo také o charitativní rozměr. Občanské sdružení Radioelektronika Cheb oddíl rádiového orientačního běhu uspořádal již 5. ročník seriálu zimních závodů. Ten 4. poslední se konal o 2. únorovém víkendu. Jedním z cílů této akce je poskytnout aktivním sportovcům možnost závodit i v rámci zimní přípravy. Díky tomu, že je mírná zima, tak máme relativně velkou účast ve všech 4 bězích. Kolem 70 až 120 lidí bylo, což si myslím, že je docela hodně. Takže já jsem spokojený, zase zima se má běhat na sněhu, ale prostě to neovlivníme. Takže já si myslím, že se to i za těch 5 let, že se to vžilo a že ty lidi, kteří chodí pravidelně, a nebo i ty příchozí, kteří se to o tom dozví, takže jsou spokojení, že prostě je to takový zpestření toho zimního lenošení, jo, když bych to tak nazval. Počasí sice nebylo mrazivé, ale foukal nepříjemně studený vítr. Lidé v zázemí a fanoušci si vytrpěli své, ale závodníkům tolik při běhu nevadil. Většinou jsou to lidi z Chebu a okolí, ale jsou tady i z Karlových Varů, Chodova, Sokolova, Mariánek, Aše. Občas se objeví někdo přespolní v uvozovkách a většina těch starších, to znamená od těch, já nevím, 14-13 let, jsou organizovaní v nějakých sportovních klubech, ať už běžci, atleti, cyklisti, orientáci. No a ty malí to většinou ne, ale zase ty můžeme očekávat, že se někam vrtnou a potom zase budou závodit za nějaký sportovní klub. Běhá se ve více kategoriích a děti mají stejnou délku tratě. Pro ty starší od těch 16 až do nás, k nám nejstarším, se každý ten závod se prodlužuje. To znamená, že začínáme v listopadu na 2200, v prosinci 4400, v lednu je 6700 a v únoru je 8100. Dalším účelem chebských zimních běžeckých závodů je poukázat na problémy dětí nemocných cystickou fibrozou a podpořit sbírkovou činnost pořádanou klubem cystické fibrozy OS. Ty závody jsou otevřeny pro veřejnost, kdo přijde, může běžet. Pokud někdo dá dobrovolné startovné, ať je to 1 koruna nebo 10 korun, 50, 100, to je, záleží na něm, tak to startovné celé, které vybereme za ty 4 běhy, tak potom prostřednictvím darovací smlouvy odešleme v březnu na klub nemocných cystickou fibrozou do Prahy. Chebští sportovci mezi sebou vybrali celkem okolo 12 000 korun, za což jim patří uznání. Celkovým vítězem turnaje se stal Jan Sokol z AK Sokolov. Mezi ženami byla nejlepší Anna Bednaříková. Kategorii se ale vyhlašovalo mnohem více. Děti získaly kromě medailí také drobné dárky. Podrobné výsledky najdete na stránkách klubu www.ardf-cheb.cz.